Nazdar šepteťáci, v dnešním díle se naučíte vyhledávat ve vyhledávačích jako profíci. Do vyhledávače asi zvládnete vyhledat to, co potřebujete, ale existují takzvané operátory, které nám nabídnou ve výsledku vyhledávání něco specifického podle toho, co budeme chtít vidět. V dnešním díle si ukážeme některé pokročilé operátory a budeme je kombinovat vhodným způsobem. Sledujte dál, Shopte TV. Abyste lépe pochopili, jak vyhledávací operátory fungují, tak si rovnou některé vyzkoušíme. Já věřím tomu, že když se řekne vyhledávací operátor nebo pokročilé vyhledávání, tak spousta z vás řekne, co to je, to asi není pro mě, to je pro nějaké experty. Právě že ne, to je pro vás. Tak pojďme na první ukázku. Uvozovky. Uvozovky se zadávají, když chcete vyhledat přesnou frázi. Pokud zadáte slovo do uvozovek, tak se začne vyhledávat, nebo více slov, přesně v tom zadaném tvaru i přesně v tom pořadí. Můžete zadat do uvozovek i jedno slovo, třeba autem, anebo když zadáte autem do hor, tak najdete stránky, které obsahují přesně tuto frázi. Můžete si vyzkoušet zadat autem do hor bez uvozovek anebo s uvozovkami a uvidíte, že najdete trochu jiné výsledky. Vyhledávací operátor site dvojtečka omezí výsledky vyhledávání pouze na zadaný web. Můžeme si vyzkoušet rovnou na příkladu. Budeme chtít hledat vyhledávanou frázi TED Talks nebo vyhledávanou, pokud jste zjistili, že je vyhledávaná, chcete si najít nějakou knihu, která začíná na TED Talks, tak to začnete vyhledávat, ale zjistíte, že nenajdete žádnou knihu ve výsledku vyhledávání. Tak zkusme to najít jenom na určité doméně, toto klíčové slovo. Zadáme TED Talks v uvozovkách a napíšeme site.amazon.com. Můžete pořadí těchto operátorů klidně vyměnit, může to začínat site.amazon.com TED Talks, anebo to začne TED Talks v uvozovkách, site.amazon.com, je to jedno, ale díky tomuto vlastně filtrujete všechny výsledky toho klíčového slova, které se objevují na té doméně. Operátor site neomezuje pouze domény, ale také subdomény, jako je www, anebo pokud máte nějakou speciální subdoménu, jako třeba na ShopTetu, můžeme najít site://školka.shoptet.cz. Najdeme všechny stránky, které má Google zaindexované v této subdoméně. Takže když to zhrneme, můžeme zadávat site://shoptet.cz, site://www.shoptet.cz nebo site://školka.shoptet.cz. Operátor site můžeme omezit i na tu nejkratší věc, která je v doméně, a to je takzvaně TLD koncovka. Je to .cz, .com, .edu, .org a další. Můžeme tedy hledat i anglický výraz, který třeba chceme najít na CZ doménách. Zkusíme si dát chesechake, dělám si srandu, cheesecake, a najdeme si ho jenom na CZ doménách. Zadáme tedy tvar, site://.cz a v uvozovkách cheesecake. Jiné výsledky najdeme, když zadáme site://.com a v uvozovkách cheesecake. Pomocí operátoru inTitle omezíte výsledek vyhledávání pouze na stránky, které obsahují zadaný klíčový výraz v title stránky. Můžeme si to vyzkoušet, budeme chtít najít třeba výraz link building na stránkách mos.com, takže zadáme site://mos.com, inTitle dvojtečka a v uvozovkách link building. Pomocí operátoru inURL dvojtečka vyhledáme všechny stránky, které obsahují zadaný výraz v URL stránky. Můžeme si vyzkoušet vyhledat všechny stránky, které obsahují školka, a když jsou na doméně shoptet.cz, zadáme site://shoptet.cz, inURL /skolka. Takové stránky můžeme najít i přímo zadáním site://skolka.shoptet.cz, ale nějaký užitečnější příklad mě napadá třeba, když budeme chtít najít všechny stránky, které mají ve struktuře URL třeba rok. Pokud o zadané doméně víme, že dodržuje takovouto strukturu URL stránek. Pokud budeme chtít vyhledávat soubory určitého typu, použijeme k tomu operátor takzvaně file type dvojtečka. Tak to můžeme vyhledávat soubory PDF, DOC, DOCX, XLS, PNG, JPG, jakékoliv soubory.
A zkusíme si to zkombinovat trošku pokročilejší formou a zkusíme najít nějaké praktické, opravdu praktické dokumenty. Například si ukážeme, jak najít všechny PDF dokumenty, které se objevují na stránce Úřadu pro ochranu osobních údajů a v title stránky se objeví klíčové slovo GDPR. Zadáme site.uoou.cz in title GDPR a file type PDF. Většina operátorů, které jsme si ukázali, mohou fungovat i opačně, pokud na začátek napíšete pomlčku. Vyzkoušíme si tedy vyhledat slovo drama a s tím, že nebudeme chtít vidět žádné výsledky vyhledávání z webu wikipedia.org. Zadáme pomlčka site.wikipedia.org drama. Můžeme kombinovat negativní i pozitivní operátory. Například, když zadáme site.amazon.com, tak najdeme všechny stránky, které se na této doméně vyskytují, a to i včetně všech subdomén. To znamená, vidíme tam i výsledky z www.amazon.com a tak dále. Jakékoliv subdomény, které budou používat. A co když nebudeme právě chtít vidět všechny výsledky a chceme vidět jenom ty, které jsou z té stránky amazon.com. Takže například nechci vidět to, co je na www.amazon.com. Zadám tedy minus nebo pomlčka site.www.amazon.com mezera site.amazon.com. Pokud jste to pochopili, tak jste dobří. Vyhledávací operátory fungují také například v Gmailu. Ta metoda je stejná, tu už znáte, jenom ty příkazy budou trochu jiné. Celý seznam najdete v popisku videa. V popisku videa také najdete další odkazy na zajímavé pokročilé operátory, které jsme dneska neprobrali. To by bylo pro dnešek vše. Pokud se vám díl líbil, dejte like a já se budu těšit na další díl a vy nezapomenete, že na ShopTetu poskládáte e-shop raz, dva, www.shoptet.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj.